Betonáž vozovky v tuneli Čebrať je dokončená. V tomto videu uvidíte každý krok, ktorý nás priviedol k tomuto významnému milníku. Sledujte nás. Čebrať na diaľnici D1 Hubová-Ivachnová je rozbehnutá betonáž. My si dnes v našom videu ukážeme trošku viac z týchto prác a spoločnosť bude robiť pán Ondřej Tomek zo spoločnosti OHLAŽS. Dobrý deň. Povedzme si teda najskôr, ako sme hotoví v jednej rúre, lebo tu som videla, že tá je už zabetonovaná, tam už naozaj máme hotovú aj technológiu. Jižní tunelová roura je opravdu stavebně celá dokončená. Pracujeme na výbavě technologického zařízení tunelu. Aktuálně se montují kamerové systémy, čidla na vzduch, větráky jsou nainstalované, ventilátory, takže tam pokračujeme práce tak, aby jsme dokončili technologickou část v 5. 6. měsíci. A teraz sme vlastne v severnej rúre a tu nám fičí betonáž v plnom prúde. Ak by sme si vedeli vysvetliť tú postupnosť, ako to prebieha? Prakticky teď dokončujeme stavební část tunelu, čili betonujeme vozovku, což je poslední část. Budou následovat už jenom nátěry ze stavební a potom už plně vybavení technologický zase tunelu v severní tunelové rouře. S tím, že značná část je tu taky dokončená, jsou osazené zase ventilátory, ale některé detaily jako kamerové systémy, čidla se nedají osazovat, protože vlastně probíhá ještě potom oplach a natírání celého tunelu, celého ostění. Takže s tím musíme počkat. Čekali jsme tady na ty práce, jsem rád, že se rozjeli, chybí nám asi 1500 metrů, takže do konce februára bychom měli dokončit betonovou vozovku a potom plně se vrhneme na technologické vybavení. Tá práca je vlastne viacej etapová pri tej betonáži, že naozaj je to taká synchronizácia viacerých úkonov naraz. Čo sa robí ako prvé a čo sa robí potom následne? V podstatě ta betonová vozovka je dvouvrstvá, kdy se betonuje první 21 cm a potom se pokládá 5 cm finální vrstva s měkčím kamenivem. Samozřejmě to na zavadlý beton, čili pak se to spojí, budou to jakoby jeden betonový celek, ale ten povrch je vlastně upravovaný z lepší a jemnější vrstvy. A na koncu potom jede vláčku je postřik, který dává vlastně takovou pečetící vrstvu na beton, tak aby nedocházelo k rychlejšímu vysychání a vlastně nedojde ke smršťovacím trhlinám na čerstvém betonu. A betonuje sa naraz aj vozovka, aj chodníky, alebo to sa robí následne? Chodníky už jsou vlastně zabetonovaný komplet všechny, po celé délce, teďka už se betonuje jenom vozovka. Naopak po chodníkách ten finisher jede.
Takže keď sme si pozreli vo vedlejšej tunelovej rúre, ako prebieha betonáž vozovky, tak tu sme už naozaj v tej hotovej. Takto vlastne bude vyzerať aj tunelová rúra, kde prebieha betonáž. Tu už máme naozaj hotovú vozovku, prebieha tu už montáž technológie. Tak povedzme si vlastne, čo všetko tá technológia tunelová obsahuje a čo všetko sa realizuje v tejto hotovej rúre. Fakticky technologických objektů je 13, každý má nějakou svou část, jsou to rozvaděče, rozvodení elektriky vysokonapěťové, nízkonapěťové a slaboproudy. V každé propojce jsou umístěny podle toho, jak je potřeba rozvaděče k jednotlivým technologickým objektům. Řeší se v rámci technologického vybavení stabilní požární hasicí zařízení, osvětlení, ventilace, dopravní značení, taky měření škodlivin, kamerový systém, SOS hlášení, rozhlas, televizní dohled. Čili je toho opravdu jakoby hodně, co se do toho tunelu musí nainstalovat, tak aby tunel, když bude v prevádce, byl bezpečný a byl operovatelný vlastně budoucím správcem, protože všechno musí být ve finále v konečnom důsledku ovládaný centrálním řídícím systémem. Predpokladám, že teda všetky tieto technologické vymoženosti a prvky ešte budú podliehať nejakým funkčným skúškám predtým, ako ich pustíme do obehu, takže toto nás ešte vlastne čaká v tých ďalších krokoch, keď to všetko namontuje, tak sa to musí všetko otestovať. Tak, jak říkáte správně, testuje se nejdřív individuálně, čili každý soubor zvlášť, osvětlení zvlášť, vytrání zvlášť a potom se dělají takzvané komplexní zkoušky a potom se samozřejmě dělají bezpečnostní zkoušky se záchranným sborem, kdy se dělá simulace nehody, vyčištění tunelu, vyklízení, všechny značky i na trase musí na to reagovat, čili to už je potom velký zkoušky komplexní. Súčasťou tunelových stavieb a tunelových objektov je aj takáto budova. Je to prevádzkovo-technický objekt, ktorý je súčasťou pri našich tuneloch. Je to budova, z ktorej bude možné tunel riadiť a riadiť ho aj počas výpadku elektrickej energie, pretože máme tu veľký diesel agregát, ktorý nahradí dočasne výpadok elektriny a v tuneli tak bude môcť byť naďalej život. V tejto časti ste mali možnosť vidieť trošku detailnejšie práce na betonáži vozovky v tuneli Čebrať. Ten denný výkon pri betonáži je zhruba 250 až 300 metrov za deň. Aj v týchto mesiacoch, nielen v tuneli Čebrať, ale na celom stavenisku D1 Hubová Ivachnová pracuje vyše 300 pracovníkov. A na budúce si ukážeme betonáž v tuneli Višňové. Na záver si ešte pozrite progres stavebných prác v čase. Uvidíte postupnosť výstavby 15-kilometrovej diaľnice D1 Hubová Ivachnová.